Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Svoboda, jsem na pozici zákaznické podpory. A dneska si ukážeme přenos dat z flešky do monitoru Interiu 4. První věc, co je potřeba, je, aby jsme zastrčili flešku do vypnutého monitoru. Zastrčíme flešku vypnutého monitoru. Zapneme klíček a počkáme, až se nám načte monitor. Při načtení monitoru zvakneme na zpět. Dále na kolonku zprávu dat. Zde si vybereme na liště import 2. Vybereme import 2. Vybereme zdroj dat, jaký chceme přenášet z flešky. V našem případě je to formát ISOXML. Zde si můžeme vybrat typ dat. V našem případě vybereme vše. Dáme pěstitel vše a v neposlední řadě dáme importovat. Jakmile cvakneme na kolonku importovat, automaticky se nám monitor restartuje. Můžete vidět i zde v kolonce žlutý čtvereček, kde nám zobrazoval přenos dat. Nyní, když cvakneme na obrazovce OK, tak se nám restartuje monitor. Když se nám načet monitor, zkontrolujeme, jestli opravdu se nám stáhly data. Dáme kolonku zpět, vybereme si kolonku zprávu dat a zde si dáme mapu. Pokud se nám správně naimportovaly hranice, v našem případě, když rozklikneme to pole polygon, pěstitele, kde máme Jana, farma testování, pole polygon, můžete vidět hranice daného pozemku. Dalším krokem, co si můžu vytvořit na té hranici pozemku, je, že si vytvoříme souhračovou jízdu, aby mě ten traktor sám navigoval, plus vytvoříme si ještě vnitřní navigační linii. Dáme na kolonku zpět, dáme na provoz, v našem případě cvakneme na stránku jakoby navigace a zde si vybereme typ naváděcí linie, místo rovný, cvakneme na to rovný a vybereme si pole. Vybrali jsme si navigační linii pole a cvakneme na tlačítko Start. Samozřejmě nám přijde hláška ohledně automatického navádění vozidla, které potvrdíme akceptovat. Cvakneme na Start a zde se nás vyzve hláška, jestli chceme vytvořit novou nepřerušovanou jízdu, tu souvraťovou jízdu, po případě vytvořit nahrání vytvoření od okraje, od té dané hranice pozemku, to jsme si naimportovali. My si dáme vytvoření od okraje. Tak, ukáže se nám tahle ta mapka a dáme zvolte. Samozřejmě vytvoření od závěru pole, od hranice, nám přijde upozornění, jestli opravdu chceme ve vzdálenosti půlky pracovního nářadí vytvářet tu navigační linii. Souvraťou dáme ano. Automatický závěr bude upraven zase podle šířky nářadí. Cvakneme na ano. Pokud máme nějaký ostrý zatáčky, můžeme buď upravit nějaký poloměr otáčení, kdy cvakneme na upravit a zde můžeme upravit minimální poloměr otáčení dle zase šířky nářadí. Doporučuje se vždycky do 10 metrů, aby jsme to měli nastavený. Dáme zpět, máme provoz a znova se koukneme na tu otočku, na tu mapu. Tady můžete vidět na tu mapu, když dáme jakoby upravit, tak vidíte, kolik si můžu vytvořit jakoby těch souvratí. Momentálně máme nastavení 3, ale dle libosti si můžeme zvolit, kolik těch souvraťových linií chceme, jestli 1, 2 nebo 3. Zvolíme 2 souvraťové linie, dáme vložit.
A další, co nám tady zobrazuje na té mapě linie A a B, to jsou ty niční jízdy, kde mi to automaticky i ten monitor interiéru 4 sám doporučí tu nejoptimálnější jízdu. Jo, samozřejmě můžeme si místo linie A a B zvolit místo rovný na křivku. A křivka je, že nám to kopíruje prostě tu hranici toho pozemku podle toho, jak vypadá v LPISu. Takhle jednoduše cvaknu prstem od A, můžu hejbat s tou jízdou. My si vybereme rovný a cvakneme akceptovat. Když jsme si na mapě ukázali ty souvračové jízdy, nyní si ještě ukážeme, jak přepnout na ty vnitřní linie, ty navigační. Cvakneme na zprávu záběru pole, vybereme kolonku kruhový, cvakneme na kruhový a zde si vybereme na ty vnitřní jízdy. Dáme vnitřní a automaticky se mi přepne ty navigační linie na ty vnitřní jízdy.